hoguera. Fety, ty fakt stojíš. Jo no. Tak jo, dámy a páni, dáme si příběh, který se odehrává v hospodě. A potom jdeme na GTA. Miluji vás všechny, díky, že jste přišli, moc to vážím. Holky, miluji vás všechny, já si dám srandu, ok? Neberte to vážně. Tak, asi vyčistím brejle, když dovolíš, vidím piču. Vidím piču, no tak jsem se díval do zrcadla. Oči, plítla mi to na huby. Ok, holky, díky všem slečnám, je vás tady 4000 a píše mi 10 holek, jsem smutnej nejvíc, jsem teďka nejvíc smutnej. Jenom 10 holek mi napsalo, má jich tady tak 500 zpráv! Tak, jdeme na to. Alright guys, jdeme na to. Dámy a pánové, ví někdo, prosím vás, co je to kulečník? Víte, co je to kulečník? Je to sport za prvý. Je to sport, což je nepříjemná situace. Sport. Při tom sportu se sportuje a musíš se hejbat. Musíš se hejbat. A kámoši řekli, hej Karle, ty vole, jdeš tam a vole na kulec, dáme pivko, kulec, ještě nám bylo 16 a pivo tam nalili, to jsme věděli, tak jsme tam šli, že dáme pivko a kulec, prostě. O tak tam přijdeme, já vůbec nevěděl, kulečník jsem hrál možná tak na ICQ nebo na Skype, jestli to znáte. Tak jsem se připravil, říkám, pičo, jak tam má být, ty vole, tam budou nějaký motorkáři, ty vole, mě dají do držky, říkám, ty vole, tam budu s koulema hrát, vole, pleskat nějakou holku o ksicht, nebo já nevím, co se bude dít. Tak tam přijdem a teď se na nás všichni dívají, 16 letí fakani, ty vole, nebo 14 tam bylo dokonce, šli jsme jako, já nevím, ty vole, na limonádu. Já jsem šel na limonádu, já jsem byl posraný, že nás chytnou policajti, takže já jsem šel určitě na limonádu. A přijdeme tam, a dobrý, prosím vás, můžeme prosím vás kulečník. Oni jo, na 2 hodiny, kolik tak, říkám, jakých tak, ty vole, já jezdím tágem, ty vole, já tágem jezdím jenom, když fakt nemůžu, borci, já nechci žádný tágo, teď jsme přišli, pičo, to mě nebude volat tágo, ne, debil. A on, no tágo, ty vole, Karle, ty seš píčus, říkám, jaký tágo, ty debile, říkám, já na žádný tágo nechci, já jdu dom pěšky, ty vole, nemůžu platit tágo. A on, ty vole, tágo je na hraní, ty debile. To tágo je na hraní, ty píčo, tím ťukáš do těch, říkám, jo, vy jste idioti, já tomu vůbec nerozumím. A oni, kolik budeš hrát, Karle, říkám, já nevím, vole, možná, asi, jo, oni tak, vole, 2 tága, vole, a ty koule, a ty takhle jdem a všude byly ty stoly kulečníkovi a teď už na nás všichni ty dospělí deváťačky tam byly a tak čuměli na nás všichni, že jdeme na kulečník a hlavně Karel, ty vole, Karel 6A, vole, jde na kulečník, ty pičo, to dopadne, ty vole, spocený jako kot, ještě si to nevzal do ruky, no ty pičo, přijdeme tam, hoši. A hnedka přijde TPK, dobrý, jak si zahrajete, chcete to rozehrát, ještě takhle, já stojím a co to mele, ty pičo? Říkám, co to mele, ty pičo? Rugálek, hned to přeštu, chlape, po tom příběhu, díky moc. Říkám, ty pičo, cože? Co mám dělat? A oni. Takhle přišla kámoška, čau, Karle, vy jste tady, vy, díky moc, vy jste tady normálně na kulečníku, vy tady hrajete. A já stojím a říkám, tak jasný. Já hraju kulec. Johnny Sepaj, díky ti moc, kámo, díky ti moc. Potřeboval by prohnat kolem rodiny. Ježíš, já to nevím přesně, hoši, vítej do rodiny. Já to nevím přesně, chápeš, já to prostě nemám přesně. Nemám to prostě přesně. Nevím, bylo to 6. a 7. třída, nevím kolik nám bylo. A přišli jsme tam, a ta přišla ta kámoška, teda že si hrajem, říkám jak pán. Vrat, tak pojď, rozehrej, Karle. A teď já, ty pičo. Borec tam měl takový ten trouhelník, do toho zdal všechny ty koule, vyndal z toho a měl z toho rozstřelit. A měl z toho rozstřelit. Aby to vylítlo, aby se ty koule rozletěly. A teď já stojím a říkám, ty pičo, cože? Oši, vzal jsem to do ruky, já nevím, jak bych to simuloval. Máš to vzít takhle, a takhle, že jo, si to nějak opřít o ruku a pu, pu. A já stojím, pičo, držím to, ty vole, jak samopal ve Wolfensteinovi. Říkám, pičo, co s tím mám dělat? A teď kámoš, ty vole, já to rozehraju, Karle. Borec udělal pe. Pink, odstřelil to oši, rychlostí světla, pu, všechno se to rozletělo, říkám, ty pičo. A ta holka, ty vole, dobře, já nevím, co to je, vole, a teď, tak ty, Karle, teď ty, říkám, co si dát na pití, říkám,
Fantu, prosím. Pak jsem se otočil, říkám, já to hraju jak páno, tak bilet jsem hrál, biliard, pičo. Tak já hoši vůbec nevím, to je rozdíl kulečník a biliard, hoši vůbec toho nerozumím. Tak jsem vzal to tak, hoši, 6 metrů to mělo, držím to, říkám, pičo, jak to mám. Tak jsem hoši, že to vystřelím takhle, že to takhle zandám nějak. Tak jsem to takhle odpálil, hoši, prask, jenomže já jsem do toho nějak praskl, hoši, a tak koule normálně vystřelila, no má do piče. Já jsem to nějak udělal úplně kokocky, že jsem do toho vpálil, do té koule nějak ze spoda, a já jsem mu takhle vyzvedl a ona letěla do piče a trefil jsem vedle, vole, normálně to příklo vedle skoro na stůl, týpku, a jim to padlo pod stůl. A nějakej, vole, zasranej nabušenec, úplně se takhle podíval, nějaký ten 18-letý nářezák se na mě takhle podíval, jako jestli jsem úplnej kripl, a já říkám, sorry kámo, já jsem toho, já jsem to nějak nevychytal, já to moc neumím. A oni, ježiš Karle, ty seš idiot, co děláš, když tady někoho zabiješ, ty pičo, vystřelíš v okno. Říkám, pičo, tak já nevím, ne, nemůžete mi dávat takovou zbraň do ruky, ty vole, když tady vystřelím někomu v okoví idioti. A oni, ty vole, tak to drž a střel dolů, tref do té koule, říkám, pičo, já jsem to, vole, nevěděl, že to takhle střílí ta piča. No, takže jsem, vole, si nějak uklínil, říkám, ty vole, to si děláte prdel. Tak to rozehrál kámoš zase, cink, dívej, ty dám červenou, cink, tak je to tam hráli. Já jsem tam stál takhle s tou, vole, zajebanou, s tou zajebanou fantou a... Kurva, kde to jsem, do píčo, už aby jsme šli dom. A všichni, tak jo, Karle, jsi na řadě, tak pojď. Říkám, píčo, teď to nesmím odprášit, ty vole, teď nesmím nikoho zabít. Hoši, držím to zás, říkám, píčo, ty píčo, chč, mrt. Rozedřel jsem, vole, takhle ten kulečník, tam je tam, vole, tam je normálně na tom kulečníku nějaký ten úbrus, hoši, úplně jsem to celý přejel, úplně jsem to zamodral, takhle modrou čáru jsem tam dal od takovýho toho magii, jak to tím potřeš, hoši, potřel jsem to, takhle jsem to rozedřel úplně ten stůl, úplně jsem tam udělal takhle čáru, říkám, ty pičo, oni nás zabijou, a oni to nevadí, Karle, to se může, prosím tě, uklidni se, a já říkám, ty pičo, to si děláte prdel, hoši, to je úplně prdel, já to nebudu hrát, já to prostě nebudu hrát, ty vole, dejte mě pokoj, tak jsem si sedl. Přišel nějaká kámoška, co je Karle, ty nehraješ, vy to nehrajete. A říkám, ne, já tady piju, víš co, já tady piju, tam leží ta fanta, vole, dopitá, celá vysklo v hubě. Říkám, jo, jo, hele, já hoší, pál jsem se na hubě, říkám, hele, máma potřebuje pomoc, nebo že je večer a já jdu. Šel jsem do piče, šel jsem do piče. Šel jsem do piče, nehraju kulec, ještě jsem byl na minigolfu a trefil jsem tu pičovinu z minigolfu, jsem trefil nějakého týpka do stehna úplně na druhé straně toho. Já nevím, jestli to stává jenom tlusťochům, nebo takhle všem lidem, ale nehraju. Nehraju. Minigolf, kulečník, pičo, šipky, protože někoho zabiju. Prostě tlusťoši mají problém s tím, že to prostě nedají. Nedají, prostě nedají. Prostě minigolf, všechno, kde musíš sportovat, je všechno v piči. A vím, že jsme v té hospodě byli nedávno znova. A tam byl taková valba. Tam byla taková valba, že do toho dáš pěstí a ono ti to započítává ty, vole, čísla. Ono ti to započítává ty čísla. Prostě dáš granát, dáš takový pěstí do takového, vole, boxovacího hajzlu a ono ti to započítá, jestli jsi dal mrdu do 5000 nebo víš jak. A tak já přijdu, říkám, to jdu zkusit, pičo. Říkám, já jsem nejsi zabušenej. Tak jsem tam dal ke 20. Jdu, že do toho dám granát, tak pičo, a oni, ty vole, Karl, ten má svaly, ten má sílu. Tak jsem do toho dal granát, hoši, úplně mě to střelilo do ramena, ale mě to zabilo, říkám, ty pičo, co to je za hovna, hoši. Dal jsem nějak 6000 bodů, zkusili jsme to ještě tak šestkrát. A přišel nějaký nabušenec, jsem si myslel, že jsem nejvíc hustej, že mám sílu. A přišel nějaký takovýhle hovat. Dal tam desku, říkám, pičo, co je, brácho, jak to zandáš, a on. Já jsem se úplně cítil, že jsem to zandal, a on přišel a čekuj. Nějaký úplně prasák, hoši, já jsem si myslel, že mám svaly, že mám sílu. Přišel nějaký prasák, úplně, čekuj. Napsáhl se, hoši, přiběhl. Píče, na tomu takovej granát, že to málem uletělo. Podíval se na nás jak největší pán. A teď já tam stojím, říkám. Tvoje brácho. Tvoje, my už musíme, víš jak. Týpek před náma, hoši, to doma ale mu urazil pěstí. Já jsem myslel, že nám nahází, že nám dá doma do držky. Šel jsem do piče. Sranec, zarec, zdrhám, Karol v piči, týpek to tam ale ustřelil fackou. Říkám, že mě zabil, 16 těch lidí by zabil tam, faciášem. Zdrhl jsem do piči, tak life jak prase, nechtěl jsem s ním myslit. Ještě bych do něj nejeden omylem břinkl, nebo bych si uprcl. A vole, týpek by mě normálně zabil, normálně by mě zabil fackou. Normálně by si uprt a ulítla by mě hlava, hoši, normálně jsem zdrhl do piče. Gangsta rap made me do it, normálně měl svaly jak Arnold, tak nikdo.
Tak jo, dámy a páni, jdeme na GTA rugby. Hej, rugby bych mohl hrát. Rugby, akorát já nemám svaly, já mám špeky. Takže hned to přištem. 30 korun od Rugálek, za resety sedíme s kámošem a smějeme se jak práce, skvělá práce, taky dělám rap, udělal bys mi hroznou radost, kdybys čeknul moji tvorbu, pro mě to vypadá jak reklama. Mrknu na to brácho po streamu, jdeme na GTA, ještě si něco povíme. A 30 korun od Metalomec, ahoj Fety, nerad vyruší při videu, zde máš nějaký drobák, pusti tuto kapelu, tu pustíčka Anička, určitě ji začneš používat, měj se. Trautenberg. Díky ti za donaty už.